Dobrý den, dámy a pánové, věřte nebo ne, jsme přesně na 11. hodině, pokud nás sledujete v reálu, a sice 31. srpna roku 2022, a nebo nás sledujete v rámci podcastu, protože ve studiu Rádia Generis je host. V tuto chvíli vás zdraví Míra Všetečka a spolu se mnou je ve studiu Tomáš Rudolf. Dobrý den. Dobrý den. Vy už jste naším hostem byl a tehdy jsem ještě netušil, že budete zasahovat také do komunální politiky. Vy kandidujete za místní. Co vás vedlo především k tomu, že jste se rozhodl kandidovat to jako poměrně mladý člověk? Dobrý den všem ještě jednou. Vedlo mě k tomu jednoduchá věc a to ta, že mám potřebu se podílet na tom, co se v našem městě děje. Myslím si, že tomu městu mám co dát a hmm. uh, pokud, pokud voliči uznají, uh, že to je dobrá cesta, tak uh, nevidím důvod, proč to ne, ho nevyužít uh, ve prospěch všech. A v jaké oblasti byste chtěl vynikat? V jaké oblasti byste se chtěl především věnovat? Uh, mě zajímá už z, z podstaty věci uh, téma podnikání v Aši a rozvoje centra města. Já to vidím jako jeden z největších problémů, ne největších, Největší problém, ale jako jeden z největších problémů vyprázdněnost města, co se týče nabídky služeb? Mm -hmm. Ono to není úplně jednoduché. My jsme tady měli několik hostů a my jsme s nimi konzultovali, proč třeba mizí služby ve městě a tady padla několikrát myšlenka, že chybí mladým, především mladým lidem určitá odvaha vsadit na to podnikání. Určitá odvaha z něco nastartovat, něco začít. Jak to vnímáte vy? ono to není úplně o odvaze, ale je to o e, možnostech, které nám naše město jako dává. A my musíme počítat s tím, že jsme příhraniční město a lidi mají možnost e, s minimem e, nějaké aktivity vydělat poměrně hodně peněz e, v, u sousedů v Německu, u sousedů u těch v Německu. Bohatých? <laughs> A to je kámen úrazu všeho. Podnikání není jednoduchá věc, každopádně my jsme tady ve formě pole neoraného a v podstatě kdokoliv s čímkoliv přijde a dá té své myšlence nějakou formu. Tak zákonitě musí být úspěšný. Ale jsou to samozřejmě daleko uh, hůře vydělatelné peníze než uh, v tom sousedním Německu. A takhle. Vy to myslíte, že s, s tou prací v Německu funguje určitá jistota. Přesně tak. Je to hmm. o jistotě a je to o přísunu takového množství peněz, který mi dává. Solidní život. Mm -hmm. Dál se vás zeptám: v té komunální politiky, politice se stále více a více objevují politici mladí, nebo, mm -hmm. nebo se térou mladí dopředu. Vy to určitě vnímáte jako plus, protože jste mladí. Myslíte si, že ta generační výměna na těch politických postech, jakým způsobem by měla probíhat? Měla by probíhat šmahem? To znamená ostrým řezem, nebo by přeci jen ti mladí měli víc naslouchat těm starším, kteří ty zkušenosti mají? Uh, v... no, uh, ono je to. <laughs> ono je to, uh... <laughs> to nejde úplně takhle říct. Hmm. Já nejsem úplně zastáncem toho, že by měla přijít skupina lidí, ať už mladých nebo těch, co se aktuálně neangažují v té politice. A měli by získávat hlasy na úrovni toho, že budu hanit to, co se tady dělo doteď. Mm. Já jsem to bral tak, tak jsem se rozhodl i, i proto, že, že kandiduji za místní, že nevnímám věci tak, že by všechny byly v pořádku, ale rozhodně se nesnížím k tomu někoho hanit. Mm. Vnímám to tak, že vím, že se na něčem dokážu duchaplně podílet. A chci se přidat k těm, kteří pro to město pracují a vím to o nich. Mm -hmm. Jakou vnímáte teď největší problematiku? Hodně se mluví o bezpečnosti ve městě, hodně se mluví o přílivu nepřizpůsobivých, hodně se to dává za vinu vedení města. Já jsem teď sledoval některé nárůsty nepřizpůsobivých v jiných městech a ono je to obdobné, ono je zvláštní, že z některých lokalit se přesouvá taková ta generace nepřizpůsobivých. Doplácí možná až na to, že je přihraničním městem, ale který z těch největších problémů je podle vás ten takový nejpalčivější? Já můžu mluvit za sebe a můžu mluvit i za místní. Pro nás a není to nic, co by teď lidem otevřelo ústa, tak nejpalčivějším problémem je opravdu bezpečnost ve městě. Ale to říkají všechny strany. Měli jsme tady spoustu zástupců a říkají to všichni. Um, myslíte si, že umíte najít ten receptíček, to, ten správný acilpirínek na to, aby se tahle situace začala lepšit? Já, když teď zase můžu mluvit čistě za sebe. Uh, já se nad tady tím problémem snažím přemýšlet opravdu uh, kdykoliv mm. a uh, racionálně. Mm -hmm. Každopádně je to stěžejní téma, který tady bychom mohli řešit dvě hodiny. Uh, nicméně je to opravdu o tom, že se musí uh, změnit určité věci, co se týče městské policie. Mm -hmm. to zatím si stojím a je to základ všeho. Protože městská policie je jediná páka města, která dokáže hmm. hýbat s tímto problémem. A aby se tady lidi cítili bezpečně, tak to je základ absolutně všeho. Hmm. Bez toho, aby se člověk cítil bezpečně, nemá cenu rozvíjet podnikání, protože to podnikání zanikne. Hmm a proto i mě, jakožto člověka, který chce rozhýbat podnikatelský život a nabídku služeb ve městě, tak je nejstěženější téma bezpečnost ve městě. Mm -hmm. Dobrá, mluvil jste o konkrétním přístupu, mluvil jste o konkrétní věci, změny v policii nebo v městské policii. O té změně hovoří všichni, což je asi, co se nabízí jako logická změna. Je ještě nějaká změna? Myslíte si, že by se třeba mělo začít pracovat na změně legislativy vůbec Českého státu v této oblasti? Určitě mělo, ale my jako město bychom měli spíš přemýšlet nad tím, čeho jsme schopní dosáhnout sami. Mm -hmm. To je prvořadá věc. Druhá věc je ta, že spoustu lidí, jak vy říkáte, se k tomu vyjadřuje a spousta lidí ale říká, že to taky nejde. Já jsem zastáncem toho, že opravdu jediný, co nejde tak je strčit do zadku deštník a ho. A je to opravdu jenom o přístupu. Mm -hmm. jo, takže cokoliv, co my si vymyslíme, tak jde v případě, že tomu poskytneme podmínky. Mm -hmm. A zázemí. A zázemí. To je jedna z oblastí. Říkáte, že budete podporovat podnikání. Hovoří se o projektu Vlaštovka, který by měl být takovým jako podnikatelským inkubátorem. Je to zajímavá inovační myšlenka. Jaký vnímáte vy? Myslíte si, že to má smysl a že to má šanci na úspěch? Smysl to má, pokud se toho ujmou schopní lidé. Může to být další z projektů, který zanikne v řadě dalších a bude, nebude brán takovou intenzitou, jakou si asi zaslouží. Ale pokud pod tímto projektem budou podepsáni lidi, kteří to myslí vážně a, a rozumí tomu, rozumí této problematice tím netvrdím, že jsem to já. Já akorát přicházím s nějakou nabídkou konkrétní, to jestli někdo uzná, že jsem ten pravý k řešení tohoto problému, není v mých silách ovlivnit. Já můžu, můžu přijít s tím, co mám v hlavě. Ano. Ale to, jestli se lidi rozhodnou dát hlas někomu jinému, je v jejich režii. Mm -hmm. Já každopádně Vlaštovku vnímám jako jednu z našich hlavních možností, ale mojí činnost, kterou plánuju s tímto projektem, úplně nespojuju. Já bych byl rád, aby to, jak si to představuju já, a fungování Vlaštovky fungovalo v nějaké symbioze ale rozhodně, abych se do toho projektu vysloveně necpal. Znamená to, že to budete stavit na nějaké určité toleranci a na rozvoji. To znamená, ano. že se ten projekt může různě vyvíjet a opravdu záleží na tom, jak si lidé se toho ujmou. Za chviličku hned po písničce se vrhneme na téma, které s vámi přímo souvisí a teď jsem si přečit na, na v sociálních sítích, a mě, takové připomínky ohledně trhů, tak se budeme bavit o ažských trzích, protože vy jste jejich duchovním otcem, vlastně i praktickým otcem, protože vy jste to vlastně celý postavil. Naším hostem je Tomáš Rudolf. Rádiem generize další z hostů. Mám pocit, že už 86. host, host, který tu už byl, ale překročil vlastně práh studia, tím pádem je hostem Tomáš Rudolf, který je podnikatelem, zároveň kandidátem za místní v Aši v komunálních volbách roku 2022. 23. a 24. září rozdají voliči karty, kdože povede město. Je důležité, aby lidi přišli k volbám? Určitě. Ať už budou volit kohokoliv, tak je to důležité hmm. velice. A, pojďme od voleb, pojďme k tématu, které mě velmi zaujalo, protože vy jste začal dělat vlastně ažské trhy. V minulosti, jako člověk, který pracuje v médiích, vím, že se kolem různých trhů hodně snažili někteří, nepodařilo se. Vám se podařil neuvěřitelně husarský kousek, že vy jste rozjel ažské trhy teď už to byly páté, myslím, ne, nebo páté trhy byly teď v srpnu, byly skvělé, obrovská návštěvnost a vy jste tomu těm trhům vtisknul takový nějaký punc opravdu těch trhů městských, který se fakt hodí a prodává se tam regionální zboží, prodávají se tam regionální potraviny. Pojďme k tomu, že ta myšlenka je vlastně od vás, ale od myšlenky k realizaci, tak to je tak to je docela velká vzdálenost. Vám se to povedlo? Myslíte si, že ty trhy mají v budoucnost i nadále? Já v to ne, že věřím, ale já hodlám udělat všechno proto, aby to tak bylo. Protože hmm. mě to, to, jak to dopadlo, mě nabilo neskutečným množstvím energie. a Ačkoliv je to obrovitánský množství práce, který ty trhy obnáší, tak ten výsledek mě vždycky tak krásně pohladí po duši, že, že v tom nehodlám ustat. Hmm. Já tam chodím na kafe, na trhy, pak jsem si tam koupil vynikající sír, klobásky, no a už mám, plnou, <laughs> <laughs> už mám plnou pusu slin. Tohle je největší chyba moderátora, že začne myslet na jídlo. <laughs> Tomáši, co bylo během fungování těch pěti trhů, co bylo podle vás největším problémem? Vy jste vlastně z poštovního náměstí přesunuli trhy do areálu ne, parku historie, což je přenádherný prostor, kdy bylo využito těch historických mostů a kamenného prostředí. Udělali jste dobře, že jste to přestěhovali? Určitě. Já jako uh, myslím, že to byl uh, dobrý, uh, dobrý směr už z toho důvodu, že jsme to tam přesunuli na letní měsíce, mm -hmm. kdy, kdy ty teploty na poštovním náměstí přesahovaly mnohdy 35 stupňů, že dlažba, dlažba akumuluje teplotu a je tam v podstatě nesnesitelně. Takže tohle je jeden úhel pohledu. Druhý úhel pohledu je ten, že ten prostor samozřejmě dodal těm trhům určitou nový punc. Punc a atmosféru, mm. která to je, je tam pravda. opravdu neuvěřitelná. To je pravda. Tam, je to, tam to má opravdu zvláštní atmosféru, zvláštní náladu. Teď když se vrátíme k těm trhům jako takovým, k té organizaci, vy jste hlavní tahoun. pomáhají vám nějaké lidé, pomáhají vám ažské služby a tak dále, tak ale, ale ty další trž, trhy budou vlastně poslední. Teď pozor, ne aby se toho někdo chytal. Oni nebudou poslední, ale budou poslední teď na delší dobu, to znamená na dobu dvou měsíců, co jsem pochopil, a budou se konat 17. září. 17. září budou opět tedy v prostoru Parku historie. Mm -hmm. S čím budou spojené? Uh, trhy budou prioritně spojené uh, se zábavou lidí. Ale co je odlišného, tak je to, že se bude otvírat lanový park, který vzniká v horní části tohoto parku. A u příležitosti těchto šestých trhů bude, bude ten lanový park předán veřejnosti. Hmm. Ty trhy nejsou určitě poslední, ale v, v tom průběhu od prvních trhů, které proběhly v dubnu, po. Ty poslední trhy v září, tak uh, jsem postupně zjišťoval, čeho jsem a nejsem schopný uh, dosáhnout, koho jsem schopný uh, zajistit jako vystupujícího a celkově se podílet na té organizaci. A došel jsem k závěru, že uh, jsem schopný toho zařídit dost na to, aby jsme si v Aši udělali opravdu krásné trhy adventní. Mm -hmm. To je hlavní důvod, proč se na ty dva měsíce trhy přerušují. Vánoce! Tak, tak aby hlavně ta atmosféra těch adventních trhů opravdu stála za to hmm. a aby to nebyly pouze další trhy v řadě, které nebudou něčím výjimečné hmm. pro lidi a prostě z nějaké setrvačnosti tam přijdou. Budou vánoční trhy, adventní trhy, budou kde? Na poštovním náměstí nebo v areálu Parku historie? To je věc, kterou ještě nechci prozrazovat. To, hmm. je, to je věc uh, takového tajemství a překvapení asi. Ale můžeme zde zodpovědně říct, že to, ty zářijové trhy nejsou posledními trhy vaši? Určitě ne. Naopak ažské trhy jako takové, jako, jako ta forma, budou pokračovat i v příštím roce od samého data jako letos, to znamená od Podobno. dubna kdy naše povětrnostní podmínky a počasí dovolí tomu, aby se taková ta venkovní akce vůbec mohla konat, hmm. a určitě v nich budu rád pokračovat. Hmm. Máte nějaké inovace, které byste pro příští rok chtěl pro ašské trhy přinést? Určitě mám, ale to všechno záleží na, na ochotě města se na tom podílet a já z podstaty věci nechci tyhle věci řešit před volbama, protože to bude schvalovat nové zastupitelstvo ano. a bylo by nefér řešit to ze starým zastupitelstvem. To je věc, která se týká dalšího období, takže to, jestli až přijdu s tím konkrétním nápadem, jestli se to městu bude líbit nebo ne, bude v režii aktuálního zastupitelstva. Pojďme tedy na závěr našeho rozhovoru připomenout, kdy další trhy, tedy ty zářijové, budou? Zářijové trhy budou 17. září. V sobotu. Od kolika? Od 9.30 do 16.30 a budou spojené opravdu s uh, velkým množstvím přidružených akcí. Proběhne uh, výstava paní Šochové na téma uh, Ryze Zářijové, což je škola. Mm -hmm. uh, proběhne uh, představení loutkového divadla tady z Aše. Uh, proběhne tam představení uh, místních rytířů, kteří budou mít krásné představení i, i doplňkový program. A spoustu dalších věcí. Opakovaně hmm. přijede i pan Flašinetář, čehož si mimochodem velice vážím, protože to je člověk, který má ježděnou celou republiku. Mimochodem, trvalo přes půl roku přemluvit ho, aby přijel do Aše. Rád se sem vrací. A velice rád, se sem vrací. Hmm. Velice se mu tady líbí. Já vám přeji, pane Rudolfe, aby se trhy vydařily. Přeji vám úspěch v komunálních volbách. Na trzích se my. My všichni teda uvidíme a určitě tam půjdu na kafe, to bez pochyby. Těším se a stoprocentně vám přeji absolutní pohodu. Zdraví a těším se zase někdy s rádiem Generis. Naslyšenou. Mějte se fajn. Děkuju a naschledanou.